Těsně před vánočními svátky byla dokončena rekonstrukce šaten a zázemí fotbalového klubu. Celá stavba si vyžádala částku necelých 16,5 milionů korun a hrazena byla z městského rozpočtu. Město Ostrov se na rekonstrukci pokusilo získat dotaci, ovšem neúspěšně. Rozsáhlou přestavbu zahájila zhotovitelská firma v červnu 2016. Půdorysně zůstalo na 90% vše, ale dispozičně je to úplně něco jiného. Od začátku ta stavba probíhala v celku profesionálně. Nové moderní zázemí fotbalového klubu odpovídá 21. století. Doplněny a vyměněny byly především inženýrské sítě. Samostatné šatny pro všechna mužstva podle věkových a výkonnostních kategorií jsou propojeny se sociálním zařízením se sprchami. Celý objekt má vyměněny i okna. Nové jsou také oddělené vstupy do budovy. Boční jsou rozděleny pro hosty a domácí, umožňující přímý vstup k šatnám. Centrální vstup pro rozhodčí a vedení klubu vede přímo ke schodišti do prvního patra. Je tady klubovna, je tu místnost pro rozhodčí a kanceláře fotbalového klubu. Samozřejmě ještě zázemí pro praní, takže vlastně budou tu umístěny pračky. Společenská místnost je vybavena dataprojektorem a reproduktory. Uspůsobena je pro různá školení, porady a podobně. V případě potřeby ji lze využít i jako menší tělocvičnu. Součástí prvního patra je i zastřešená terasa a v uvozovkách srdce celého zázemí fotbalového klubu. Nacházíme se v místnosti takzvanému velínu, kde je vlastně zařízení pro ozvučení celého hřiště, kdy jsou tady vlastně počítačové věci na nahrávání, protože dneska musí být fotbalisti, fotbalový zápas se nahrává, takže je tady propojení na digitální nahrávání, plus je tady zabezpečení celého objektu kamerovým systémem. Objekt hlídá celkem 7 kamer a s instalací jedné se ještě počítá. Součástí velínu je i vstup na VIP tribunu pro přibližně 15 osob, která bude mimo jiné využívána i pro slavnostní vyhlašování výsledků a podobně. Nově zmodernizován je i bufet s vlastním vstupem a předzahrádkou. Zachovány byly i venkovní WC. Ty jsou nově bezbariérové. Celý areál je oplocen, včetně automaticky otevíratelné brány a branky pro pěší, tak, aby tvořil uzavřený komplex. Pro zvýšení komfortu se ještě počítá s umístěním moderní obrazovky mezi střídačky. My jsme tady měli takovou tu klasickou obrazovku, kde byly vlastně čísla, byla tam časomíra a nyní se instaluje moderní obrazovka, kde budeme moct promítat videa, můžeme tam promítat v lepší grafice informace z utkání, ale i o přestávce třeba informace mimo utkání, co se děje v klubu. Celá budova je opatřena novou fasádou ve žluté barvě. Rekonstrukce fotbalových šaten patří k největším investicím ve městě v roce 2016.